Tamhle máme jet, no. No. No, tamhle máme jet. Tak to je dobrý humus. To bylo na fotkách tady, tady to ale. Jo? No. Lidi skoro všechno vycákali z pravý kole. Dobrý. Jdeš za tý dlouhý nohy, ty vole. Lunární modul, ty vole. Že? Lunární modul. Mňau. Ty vole, mě tady možná překážejí, jako. Tak já to asi budu muset vzít takhle nějak tady zpátky, nebo já nevím. To budu muset, no. Tady tudy, no. Ona je i jednodušší tady ta. Jo, takhle. Tak to jo, no. Špinavý asi. Tak já jedu. Taky křeš do nohy, tyhle. Jo? Jo. Tak pojď. Musím si natáhnout, tyhle. To je v prdeli, no, tady se nesmí zastavit prostě. No, tady pustíš pomaličku, ale zase se vyhneš tomu nejhoršímu, Štěpo. No,
Pojď. Že ono v té koleji, je to vlastně jakoby jednoduchý. Vlastně. No. Kurva. Fakt ty křeče do nohy jsou na hovno. Jsem se zahrabal! Musel nadlehčit. Nadlehčit zadní kolo. To ne, ty skupinky tady taky normálně zastaví, tady jeden po druhým popojíždí, že jo? No. Tak že když je někdo, kdo, to, kdo tu trasu zná, tak nemusí třeba hledat jako nebo bloudit, nebo něco. Aha, už to mám vytuněný.